Ale přátelé, vidíte u dalšího videa. Dneska si dostíme výsledky 37. kola Despot Extraligy. Promiňte, já jsem se mečel. Tak nemáme čas, pojďme na to. Podmatka je proti Třinec a České Budějovice. Ondřej Kachina vedl 1-0, pak Adam Kubík, přesilovky 2-0, pak Andrej Nestaršího dělal kontaktníko, přesilovky na 2-1, tak Daniel Vožině, přesilovky vyrovná 2-2 a Matěj Roman otáčel na 3-2 přesilovky, pak Adam Kubík, druhý kop Adama Kubíka vyrovná na 3-3 a pak Matěj Ručička rozhodl zápas 30 sekund po začátku prodloužení. Třinec porazil České Budějovice 4-3 prodloužení. Pojďme utkání proti Mladé Boleslav a Plzeň. Mladá Boleslav vedle 1-0, byl to Tomáš Vrdl, pak Petr Zámořský vyrovnal na 1-1. Ve druhé třetině nedal kóny ani ve třetině a mu rozhodlo prodloužení, ani také nerozhodlo prodloužení. Rozhodlo to o to nájezdy. Jan Šíjar dá vedení první kol na 1-0 nájezdy, pak Tomáš Souder 2-0, pak Oci Matys 3-0. Tři mladíští hokejisté nedali kóly, tak rozhodl zápas má Plzeň. Plzeň porazil Mladou Boleslavi 2-1 po nájezdech. Pojďme matka proti Litvinov a Kladno. Jan Abdul vedl 1-0, pak Janil Hlava přesilovky 2-0. Poslední před konce první třetiny, pak Evan Dramax přesilovky dá kontaktní kol na 2-1, pak Petr Koblasa 3-1. Jiří Ticháček dá kontaktní kol na 3-2 a pak jen Hlava 4-2, pak znovu kontaktní kol a Melka a pak z něj vyrovnání. Zůstal ve vedení Litvinov a poroze Kladno 4-3. Vítězné tohoto Kladna. Podmatka je proti Pardubici a Kladno. Pardubice poprvé bez Varaďi naradil hlavní trenér Marek Zatina. Vláca Varaďa odstoupil od smlouvy, takže pojďme na to na utkání. Přesilovky jel Hladoník 1-0, pak Tomáš Rachunek 2-0. Ne, pardon, 2-0, ano. Ve druhé třetině dají kóly, pak Vláca Hlíska 3-0, pak Jan Koštálek dal Sišující na 3-1, Matěj Pavlovič dá kontaktní kol na 3-2, Tomáš Dvořák vyrovná na 3-3, pak Matěj Kaut rozhodl zápas na toto první vítězné bez Varaďi. Pardubice porazil Klavihle 4-3 pro prodloužení. Podmatka je proti Mavu Hradec Králové a Spartu Prahu. Mav Hradec Králové zapsal čtvrtou porážkou, ale pojďme na to, v oslabení dá Jan Konečný 1-0, pak David Němeček 2-0. Pak Ove Ukujar 2-1 dal kontaktní kol a neuvěřitelně dal druhý kol pro Ove Ukujar, dal přesilovky a vyrovná na 2-2 a poslal zápas do prodloužení. Jenomže nerozhodl zápas, pak rozhodl zápas nájezdy. Filip Chapik dal ve vedení 1-0, Charles Estefan vyrovná na 1-1, pak Babel Kousal dal znovu vedení na 2-1 a Anik Irving 3-1. Pak už nedali radiští koly 2 nebo 3 koly. Ove Ukojar, Aleš Hekl a Tomáš Pavelka. Hradec prohrál Spartu Prahu 2-3 po nájezdech a zůstal Sparta na toto na prvním místě a Hradec Králové na 8. Podmatka proti Liberce a Olomouc. 2 koly dali olomoučtí hokejisté. Vedle je na 0 Jan Navrátil, Jan Sýtora 2-0, Tomáš Vlivy dá kontaktníko přesilovky. Pak ve druhé třetině Vaško Rudáš Má vyrovnal na 2-2 a pak Ondřej Flin dal na 3-2. Pak Adam Najma na 4-2 a Jan Vlach 5-2. Liberec porazil Olomouc 5-2. A vy se podívejte, co Jan Lukáš udělal v prance chybu. Podmatka proti Kometu Plno a Vítkovicí. Kometa dá víc kol na Vítkovicí. První kol dal Vítkovice, sem dá Kometa Brno. Tak pojďme na to. Kristina Pospíšil dá ve vedení 1-0 první třetině. Jan Ekert dal na 2-0 ve druhé třetině. Jan Ščotka 3-0, jako Flek přesilovky 4-0, pak Steněk Obsur dal přesilovky na 5-0 a je to písíčka jako páta nebo 5-5. V Rapsop Sišula na 5-1, Matěj Kohout 6-1 a Jakub Vlek, druhý kol Jakuba Vleka a dá na 7-1. Jeho upozornit neprovnaný nájezde byl Adam Spořil. Kometa porazil Vítkovice 7-1 a umístil se na 6. místě.
Také dobré, že Kometa porazil Vítkovice 7-1, dali víc gólu, a to je dobré. Tak jo, přátelé, my se s vámi učíme, doufám, že zítra porazíme Plzeň, ale bude to těžké, bude to asi pátá porážka. No, zatím to je extraze, no, to uvidíme. Tak jo, a my se uvidíme v pondělí toto utkání, na toto, ne utkání, ale výsledky. Tak jo, tak zatím, ahoj, v pondělí, tak já končím, jo, končím, ahoj.